Velké prádlo. Přišla, tralala, tralala. Tak co, moje děťátko? Co ty, moje sluníčko? Nějak si zhublo ty, moje srdíčko. Jedem k Míšovi, aby nám dal mlíčko. Tak honem, jedem k Míšovi, aby nám dal mlíčko. Ahoj, my si jdeme pro mlíko. Děťátko má už hlad. To se děťátko nabaští. Na světě snad každá kočka tlamičku si umyje, dříve než si lízne mlíčka, dříve než se napije. Kopítka si taky myjou, neposlušná prasátka, korytě se potom ryjou, čistá jako pohádka. Když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat. Když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat. Netřeba snad připomínat každou nemoc chytnouti, kterým vyhovuje špína a bojí se čistoty. Ale my jsme přece lidi, i když nejsme koťátka, přece nemusíme chodit špinaví jak prasátka. Když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat. Když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat. Když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat.
když se ráno budou děti umývat, slunce rázem začne se víc usmívat. Co to znamená? Už nejsem maminka? Tak, a to moje nové šaty! Zapomněli jsme je tam! Moje šaty! Zavařovací den. Přisolit? Míšo, podívej se, jsem kosmonaut! 5 minut, let zcela klidný. Místě. Já ti pomůžu. Thank you.
Míšo, kde se touláš? Všechno je už zavařené. Předvedu vám měsíční chůzi. Pět minut, let zcela klidný. Dobrou chuť. Čínská kuchyně. Rýžové nudle, bambus. Moštičky. Čičko. O, a co to tady modelujete? Taky vám něco vymodeluju. Co? Je jedno kouzelné slovo, co znám. Nechte mě. Mm.
Je to v klobouku. Člověk nepohraje. A co má být tohle?
to zmizela? No páni, vidíte mě? Nevidíte mě? Vidíte mě? Nevidíte. Vidíte mě? A teď zas ne. Ela, hop! Hop! Tada! A nikdo nevidí, že mě nevidí. Míšo! Dobře, že mě neviděl. Ale komu? Komu se mám ukázat? Oh, tady je můj vděčný divák. Zajíčku, nech už tu mrkem. Pojď si radši zatancovat. Už vím. Půjdu se ukázat i někomu jinému. Poslušte si. Prosím, no tak neupejpejte se a vemte si. Pojďte, nebojte se. Jak je možné, že když jsem na ně hodná, tak si toho nikdo nevšimne? To je ale spoušť. V tomhle jsem ale nevině. Míšo, kdo to udělal? Kdo to zničil? Šup! Už tě mám. Dost. Teď si zahrajem na schovku. Hop! Do jara nebudit. Do jara nebudit. Thank you.
Kdo umí, ten umí. Podej mi tlapu. Míšo, ty už spíš? Pojď si hrát. Ty spíš nebo co? Abych si dala nějakou baštu. Večeřím. Dostanu něco k jídlu a konečně se najím. Kaši. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu.
Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.